Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z This War of Mine. Co to je? My pokračujeme 11. dnem a teďka koukám, že Káťa je z toho docela hodně teda špatná, protože je velice hledová a je jaksi smutná a velmi unavená. Nejlíp je na tom Bruno, ten je jenom hladovej. Pavle je nemocný, zraněný a musí si jít okamžitě lehnout. Bruno, flákači, staň a jdi něco dělat. Káťo, ty mazej do té postele. Ty už se opravdu nic nechce dělat. Máme 15 stupňů, což není úplně nejhorší. A kolik máme vody? Máme ty docela mraky věcí. Máme 11 vody. Hostina pro všechny. Počkej, Káťo, ty ne, ty běž tam. Šup. Bruno, jdeš vařit. Máme nějaký palivo, nemáme vůbec žádný palivo. Z čeho můžeme udělat palivo? Ze dřeva z knížek. Uděláme z dřeva palivo. Tak. Chytilo se nám něco? Nám se chytilo do pastičky masíčko. Do pastičky se nám chytilo masíčko a máme alkohol vlastně. No jo, teď se nám zablízkalo na lepší časy. Tak, Bruno, udělej. My potřebujeme dvě paliva. No jo, já jsem úplně zapomněl. Já už jsem tak dlouho nevařil jídlo, až jsem na to zapomněl. Ale myslím, že tomu Pavlemu bychom mohli dát tu bandáž, ne? Protože my ho potřebujeme teda. Tak. Oni můžou jíst i tu zeleninu jako takovou. No jo, vlastně, to mě nikdy nějak nenapadlo. Káťo, šup, tělej, běž se najíst. Jsem tě teda hnal do postele, ale musíš jít nahoru. Promiň, Káťo. Nezlob se. Tak, uděláme jídlo. Pavle, on je taky hladový, že jo? No jasně, teď si musí dát. Teď nevím, jestli si Bruno vezme konzervu. Asi si vezme konzervu. Sice konzerva je fajn, že to je takový jakoby jídlo do zálohy. Proto nemusíte nic vlastně mít. Ale ne, Pavle, ne. Jo, ty vlastně. Pavle si vezme to, Katě si vezme taky to a Bruno, běž pro ten chlast. Ten se nám bude hodit. I wouldn't mind another helping. Ona je furt hladová, co? A počkej, Bruno, teda Pavle, ty jsi to nevzal, co? Máme chlast v naší nabídce, že bychom Kaťu trošku opili, aby se zbavila té depky. No jako myslím, že to je docela možný, no. I don't feel too well, I think I have a fever. To je to Pavle. Tak Pavle, tyjo, jdi si lehnout, šup. Třeba spát. Bruno, mohl bys jít rychleji, ty na tom zase tak blbě nejseš. A Káťa by si fakt něco ještě dala. Káťa si dá konzervu. Tak. Nebo ne, dávaj si konzervu, Káťo, sorry. Vrať to tam. Bruno... nachystá pastičku. Použijeme teda ještě jedno masíčko. Jasně. A půjde uvařit další dávku jídla a vezme si von a vezme si i Káťa. Hele, ať se aspoň jednou prostě pořádně všichni najedí. Tak, já si myslím, že není. Ale rychle, jo, Bruno, prosím tě. Jako, to už se blíží zase konec dne. Ty dny tady netrvají jako nějak dlouho. musíme zase teda udělat dvě paliva, což je docela blbý. No. Otázka zase je, na kterou neznám odpověď. Kam půjdeme příště? Ale Káťo, pojď si to vzít. Bruno udělá mňamku a potřebovali bychom tyho zeleninu, no. Já si ještě musím kouknout, jestli to Bruno stihne. Bruno, vem si a běž rychle sem se podívat. Tak, šup, Káťa si taky vezme a Bruno se rychle půjde podívat, co potřebuju na tu zahrádku. 5 součástek a neuvěřitelné množství dřeva, tak to mám asi smolíka, protože to nedám. No nic, můžu nechat dělat další tu,
můžu nechat dělat další alkohol. Já nemám palivo, co? Potřebuji palivo zase. Jo, to palivo je poměrně nedostatečné. A nemám vodu. Nemám vodu, potřebuji dělat filtr. Tak, takže budu potřebovat ne 5, ale 8. A já to nestihnu. Možná to stihnu. To červený. Jo, to mě upozorňuje jenom. Dobře, hele, Káťo, ty si jdi lehnout. Šup. Bruno, ty běž tam. No, vidíš to, Káťo, já jsem tě poslal sem, tak běž zase tam. Bruno, rychle to tam běž nastražit. Běž to tam dát. Tak, ať se nám udělá voda. Teď otázka, kdo půjde teda scavengeovat, protože Pavla je na tom blbě, ona je na tom blbě a ona určitě ne, ta je velmi unavená. Ten není unavený, ale jenom zraněný a... Bruno by mohl jít. To má jenom 10 ale věcí, no, to je problém. 10 věcí, 10 míst. Já potřebuji nějaký prostě jenom materiály, dřevo a takovýhle blbosti, no. Co ten... kde jsme to byli? Construction site, že jo? Tam by mohlo být spousta těch věcí. Lots of materials, huge amounts of food, huge amounts of weapons, shelled cottage, lots of... A nebo se vrátíme po 10 dnech do shelled cottage a tam bylo taky spousta ještě věcí. Jsme tam nechali. Mám nějaký pocit. Co? Zkusíme teda Shield Cottage. To je ze 42% vybraný, to je jenom ze 3%. Hospit. Nemocnici jsme vybrali pěkně, z 50%. No. Construction site jsme vybrali jenom ze 7%, ale tam to bylo takový... we could find some workers and rebels who for some time... Rebelové už tam nejsou, půjde tam Pavle a ostatní budou spát. Tak jo, půjde tam Pavle, protože má o 2 sloty víc a může toho sebrat víc a snad by tam už neměli být rebelové, jak jsem tak se koukal. Takže pojď. Uvidíme, snad tam nikdo nebude, možná tam bude nějaký homelessák. Chtěl by to fakt nějakou... výborně, dřevo. Kolik jsem potřeboval toho dřeva? Já jsem měl 10 dřeva a udělal jsem 4 paliva, takže mám 6 dřeva, pokud jaksi mě matika nesklame. A potřebuju 30 dřeva, ne? Takže potřebuju... No, to všechno nezvládnu na tenhle zátah. To je blbý, to i kdybych vzal plno veškerý jenom dřevo bych vzal, co najdu. Tak to prostě nedám. Tyjo, tady je věcí, ale tam by se dá... Tam by mohly být zbraně! To nechci teďka. Tady by mohly být zbraně v těch bednách. Jenže já bych potřeboval pilku, abych se tam... A tady jsou další bedny, to je zajímavý. Tak už možná vím, kam půjdeme příště, ale chtěl by to jídlo teda. Jo, to zatím vedem, pak něco vyházíme, protože ne všechno potřebuji. Tyjo, tady je věcí, to chce tu pilku! No, pilku, ale chce to taky zahrádku. No, to nepotřebuju. Tam se nedostanu. Tak jdeme zpátky. Ale myslím, že můžeme běžet, ne? On tady stejně nikdo není, takže nám to nějak vadit nebude. Pojď nahoru. Tam stejně nemůžeme zbytečně plejtvat časem, protože tady jsme v podstatě byli. Tak, tady je další něco, můžeme najít. Výborně. Už se nám to plní. Tohle to taky potřebujeme projít. No, to je krásný. Co zahodíme teda, co je tohle? To jsou nábojnice. A střelný prach. To všechno se nám hodí. To jsou takové jako zajímavé věci, ze kterých si pak uděláme zbraně, ale teďka je asi úplně nutně nepotřebujeme. A myslím, že si je můžeme vzít příště, protože sem se asi vrátíme ještě. A vezmeme takhle veškerý dřevo.
Ono nám to ale stačit úplně nebude, no. To je problém. Ale Pavle, pojď zpátky. Jsme zhruba tak v půlce videa a stíneme ještě druhý den. Stíneme ještě další den. Ať tohle není jenom 10-minutový video, tyjo, to fakt ne. To byste... Nevím, no, jestli byste mě za to měli nebo neměli rádi za takhle krátký videa. Já radši koukám na ty další. No, začíná 12. den. Jsme přežili docela dlouho, ale ono to asi úplně nebude tak těžký se takhle daleko dostat. To myslím, že rozhodně ne. Vypadá to, no vlastně to ještě ne, to ještě uvidíme, jestli se něco stalo. Stalo se něco? Samozřejmě, že se stalo. Kaj, I feel much better, we just have to keep... někdo se nás pokusil vykrást, jasně byli ozbrojení, co and did some harm, we had... Samý dobrý věci, vodu, maso, konzervu, tyhle. Katia was wounded and the attackers walked off with minimal... takže Katia byla zraněná, to je úžasný. Pavle je z toho celý smutný, on určitě na Káťu má zálusk. Hele, Pavle, bych si lehnout. Bruno, ty jsi hladovej. Káťa má nějaký keci. Co má Káťa za keci? Jo, ona je v depresi už totálně. Ona už je totálně v depce. Wow. A je zraněná docela, takže bychom jí měli dát asi ty léky nějaký. Co tohle z toho? Herbal meds, simple medication based on herbs, sometimes they just still better. No, tak zkusíme tyhle ty. Protože až jestli je nějaký ještě heavily wounded nebo něco takového, mohlo by být hůř, aspoň mám židli, na kterou si můžu sednout. No, taky dáme aspoň tyhle ty blinkový ty. Ona má asi něco s nohou. We have no chance, we can stop the bandits from... Ježišmarja, to bude... Ta nám bude dávat to, ale ono to asi nefunguje, co? Bandáž to chce, bandáž, ty blinky asi ne. To je, jo, blinky a tohle to je spíš na to, když je nemocná, jasně. Dobře, tak si pojď lehnout. Co on dělá? On si čte a hulí cigára. Ne? Nebo si jenom čte? Bruno si čte, no tak to je krásný, Bruno, hele. No, oni jsou z toho celý takový. A teď tady, kudy přišli? Možná tudy, aha. Nebo tudy. těch míst tady je ještě spousta, no. Bruno, pojď se podívat, můžeme, co můžeme? Můžeme? Nemůžeme, samozřejmě. Čtyři dřeva! Máme přesně těch komponentů. Čtyři dřeva. No, možná bychom teda mohli spíš... A tu vodu nám vzali všechno, jo? Všechnu vodu nám vzali. Ne, čtyři vody nám zůstalo, nějaký jídlo. Někdo je u dveří. Hele, přišel na výměnu. Holka, sorry, jsi sice v depresi a možná to ovlivní i tvoje schopnosti, ale budeš muset jít. A teďka hulí, Bruno. Já jsem ty cigára nepřinesl, aby si je všechny vyhulil. Ty s těma se musí obchodovat. On už je všechny vyhulil. Oh. On je všechny vyhulil, to je... Bruno, tak schválně teďka aspoň uvidíme, za kolik je ten alkohol. Hele, co ona furt má za ty pindy? To je hrozný. Bruno, jdi se podívat, prosím tě, co můžeš uvařit z toho. Myslím, že asi nemůžeme uvařit nic. Káťo, co chcem? Co má? Co má? Má něco zajímavého? Zeleninu potřebujeme. Nemá. Jo, to je naše. To je naše. Jasně, že nemá zeleninu. Filtr na vodu, ten beru. Že bych si vzal, co to je tohle? Čistý alkohol. Aha. Mhm. A kolik mi dá za moonshine? Jo, to je, hele, konzervy. A on chce víc věcí. Počkej, a co kdybych mu dal něco jiného třeba? Co kdybych mu dal, co ty, ta zbraň? Jestřelný prach je velice jako... Jo, aha. Součástky do zbraní. A tohle, to je taky velice běžné. Tak tu zbraň,
pár součástek, tak to je blbý, no. Já potřebuju, oni nám sebrali všechny ty konzervy. Co já bych potřeboval? Já bych potřeboval zeleninu, což nemáme. Ale mohli bychom, no jo, jenže to je nejhorší, že tu zahrádku bude muset upgradenout, že jo? A to bude stát ještě víc, než stála ta samotná zahrádka. A to je hodně blbý. Mohli bychom mu dát ty tohle z toho. Tak, tomu dáme. A vezmeme si za to tohle. A kolik si za to... Kolik jsme potřebovali toho dřeva? 4, že jo? Co? Hele, co mu můžeme dát? No, tu zbrání, jo, ale co součástku? Ani dvě součástky, no. Co jinýho by mohl... Hnojivo ne, to je zase na jídlo dobrý. Tak mu dáme tu zbraň, ježišmarja. Tak, můžeme mít to a ještě dřevo? Ne, to už ne, tohle už ne. A co tohle z toho? Ne, taky ne. Jako vodu? Taky už ne, to už prostě nedá. Už to prostě nedá. Tak jo, tak to bereme takhle. No, jo, vezmeme to takhle? Já myslím, že jo. Dobře. Nechci už víc. Hele, teď jdi dovnitř, ale kam jdeš? Ty jdi dovnitř. Tak, Bruno, z toho jídla asi nic dělat nebudeme. Kaťa ten filtr vezme. Nevím, já... nemáme zeleninu, nemáme vodu, může udělat jednu porci za jedno palivo a palivo můžeme udělat jenom jedno stejně. Bruno, běž udělat prosím tě tu zahrádku už. Tak, to nám udělá vodu, Bruno bude udělat zahrádku, všichni jsou z toho úžasně smutní ze všeho. Počkáme do zítra s tím jídlem, asi uděláme zahrádku. Kam jí dáme? Dáme jí sem? Nepotřebujeme mít někde jako... Dáme jí sem třeba. Ono to evidentně je úplně jedno. Hele, já už jako nemám zájem s tebou obchodovat. Dobrý. Tak. Běž pryč. Kaťo, řekni mu, ať táhne. A jde do Padějous a... No jasně, už je čas, abys šel. Tak, super. Hungry, wounded, depressed. Hele, ty si běž taky lehnout pro boha. A my máme naši zahrádku. Můžeme dát hno... Máme 3 hnojiva. Potřebujeme jedno maso. Aha, takže to hno... Aha. Takže když tam dáme jedno to maso, tak nám to udělá hnojivo, jo. To je zajímavý, ale to nechci. To nechci. A kolik se jí upgrade? Ty bláho. 30, 15. Co je tohle z toho pro boha? Lampa nějaká. Co ty zbraně? Můžeme si udělat nějaký zbraně? No teďka asi nebudeme moc udělat žádný. On je hladovej. Potřebujeme jednu gunpart, jedno dřevo a 5 komponentů na nůž. To je úžasný. Co potřebujeme na upgrade? Na upgrade potřebujeme ty bláho. A ta heat lampa tady není, co? Ta heat lampa je až v tom dalším levelu určitě. A no jasně, a to potřebujeme, co? 30, 15 a jednu tuhle stůl, ale ta je na tom construction site, takže tam půjdeme. And day, půjdeme tam rychle, všechno to rychle sebereme. Jasně, zase to uděláme takhle, Bruno bude hlídat tentokrát teda. A půjdeme zase do construction site, protože prostě potřebujeme se tam dostat. Nic si brát nebudeme a jdeme rychle na to.
sebereme všechno, sebereme i to, co jsme tam minule nechali. A teď by tam snad zase nikdo neměl. Já jsem si to nepřečetl. Já jsem si to nepřečetl. Jestli tam náhodou nikdo není. A ono vypadá totiž, že tam někdo je. Není to krysa jenom. Ať je to krysa. Jo, je to krysa, super. Tak běž tam vzít ty součástky. Šup, šup, šup. Jo, to budeme potřebovat. Budeme potřebovat i myslím, že to, co bylo tady, ne? Pilku furt nemáme, pilku si musíme udělat taky. Jo, proč ne? Budeme potřebovat gun part a ty zubený kolečka taky. Ty jsou taky nutný. Rychle pojď nahoru, musíme to zase celý oběhnout. Fakt doufám, že tady nikdo není. Tady už nic není. Pojď nahoru. Co tady? Tady taky nic není. Hele, tady ještě něco je. Jo, tam jsme nechali ty prázdné nábojnice a ten střelný prach, myslím, že. Jop. A tři komponenty. Super. Pojď nahoru. Tady vypadá, že nic není. A tady něco je. Pojď to vzít. Proč ne? Uvidíme, protřídíme to až potom. Hele, tady to nějak zapadlo. Sakryš, sakryš, sakryš. Tam to nějak zapadlo celý. Tak to bude muset. To by chtělo lopatu, ale lopatu ani nemáme, takže bychom ji... No já to vím, že to bez lopaty trvá dlouho. Nemáme prostě lopatu, no. Ale je problém, že oni mají jenom těch 12 slotů na věci v tom inventáři. Mám taky pocit, že některý ty jiný postavy, se kterými můžete hrát, tak mají i třeba 17 nebo 15, což je daleko lepší, že jo, když si sebou aspoň něco vzít teda můžete tady, když si něco sebou vezmu, tak jako mi to zabere docela dost místa a pak toho tolik nepřinese, no. Pak toho prostě tolik nepřinese. A to je blbý. To se prostě nedá takhle. Takže se snáš trošku, Pavle. Zabere to teda dost času. Když on se prohrabe. Já se zatím můžu podívat. No počkej, já jsem blbej, vždyť já tam nepotřebuju. Ach jo. Já tam nepotřebuju vůbec líst, ale já potřebuju sem líst. To hezky rozrazil. Počkej, nahoru, tam byl ten sniper, tam by mohly být třeba nějaký zajímavý věci. Aha, pojem sem doprava prvé. Tam ale vůbec nic není. Půjdem sem doleva. To je zamknutý. Šperhák by to chtělo, co? Blbče, nevzal sis. Blbče blbej, nevzal sis. Co tady? No, zavři ty dveře. Co tam je? Vypadá, že nic není. A to je zamknutý, nebo spíš zabarikádovaný. To se nedá. Nedá, to musí být z druhé strany. Skvělý, takže půjdeme tudy nahoru. Nepůjdeme, protože tady je to... můžeme jít tudy? Můžeme. Ale no, není nám to, můžeme to sejít tady dolů. Jenže problém je... Heleme se, tady jsou pěkný zásoby. To měli ty rebelové tady. Bylinky cukr. No, tak uvidíme, co najdeme dál. Ne, běž dál. Nejhorší ale, že to bude muset zase obejít a my to nestíháme. Nekecej! Jackpot! Haha! Bylinky, kašlu na vás. Zelenina. Maso. Konzervy. Na co kašlu ještě? Na co kašlu? Na něco kašlu? Na cukr. Cukr máme docela dost zatím. Kašlu na tohle. To nepotřebuju. Tohle je drahý. A maso potřebuju. Wow, jackpot! Jackpot! Co je v tomhle druhým? Protože sem se vrátíme ještě. Tak druhá nemocnice tohle. To je druhá nemocnice. Wow. Ale já to nemůžu vzít. Nemůžu to vzít teďka. Dolů, jak se dostanu dolů? Dolů, na druhou stranu se dostanu. Počkej, můžu tady odejít. To je blbý. Nahoru, rychle.
Pavle, dělej, musíš to stihnout, protože jestli to nestihneš, tak jsme v háji. Třeba tě zabijou. To je blbý, Pavle, kde seš? Může jít nahoru. Nepotřebuje nahoru, musí jít sem. Pojď rychle dolů. Pojď rychle, Pavle, utíkej, to stihneš, makej, rychle dolů. Pojď rychle, makej. Jo, on to může seskočit tady, tak to je super. Ty jo, jen doufám, že v následujících dnech tam nepřijdou rebelové teda. Protože tohle je fakt výborný místo, když jsme se dostali dál teda. Wow, super. Máme zase na pár dní vystaráno, hlavně sídlem, teda pokud zase nepřijdou ty parchanti a nevyberou nás. To musíme zase zabarikádovat ty místa volný, ale to spotřebovává strašně moc dřeva a my prostě tolik dřeva nemáme. To je hrozný, 10 kusů dřeva, ale ty bláho. Tak co? Nic, dobrý, nic se nestalo. Výborně, 3 zeleniny, 6 masa, 3 konzervy, chlast. Wow, nějaký komponenty, nějaký dřevo, paráda, wow, tak to je super, se začátkem 13. dne, na který se samozřejmě podíváme zase v příštím díle, tenhle je teda extra dlouhý, těším se na vás, těším se zase na další epizodu This War of Mine, protože myslím si, že se to začíná slušně rozjíždět a pokud najdeme zase něco, kde si naharvem nějaký komponenty a materiály a dřevo a všechno možný, tak budeme moci to pořádně rozjet. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.